Ahoj, lidé dobří. Mám tady pět takovýchhle menších a už hodně starších jablíček. Tak si spolu uděláme jablíčkové lívanečky. Nejdřív ta jablíčka rozčtvrtím. Vykrájím jadřince. Šlupky nechám, i nám nevadí. Ta odjadřincovaná jablíčka si teď nakrájím na menší kousky. Teď si ta jablíčka dám do mého milovaného sekáčku. A nasekám. Do těch nasekaných jablíček přidám jedno vejce. Pak tady mám 3 lžíce polohrubé mouky, do které si přidám 1 lžičku prášku do pečiva. Koukejte, to je čajová lžička a tohle je lžička na sůl, abyste viděli. Někdo se děsí, kolik solím. Takže přidám do té mouky k tomu prášku ještě trochu soli. Spolu to zamíchám. Nejprve přidám
jednu polévkovou lžíci strouhanky. A k tomu ty 3 polévkové lžíce polohrubé mouky s práškem do pečiva a se solí. Vidím, že to snese ještě jedno vejce. Těsto máme vymíchané, připravené, tak ho necháme chvilenku odpočinout, aby si všechny ty přísady na sebe zvykly. Připravila jsem si pánvičku, zapínám pod ní plotínku a nechám pořádně rozehřát. Vytvořila jsem si něco, co se trochu podobá vývanečkům, a budu je opékat z obou stran. Tak nevím, jestli je to těma jablíčkama, nebo čím. Já ty placičky peču na středně prudkou plotínku. A dělají se mi takhle tmavé. Když je nechám světlejší, tak nejsou propečené. Aby byly propečené, musím je nechat takhle stmavnout. No, asi to dělají ta jablíčka. Teď si vemu ty povedenější a upravím je jako klasické lívanečky. Nejdřív jsem si říkala, je to jablíčko, udělám jenom skořicový cukr, ale tak jsem si to rozmyslela, protože takhle s povidlama a se zakysankou to mám stejně ze všeho nejraději. Já si těch povidel dávám hodně. A k lívanečkům si udělám moji oblíbenou kávičku. Tak,
Počkáme si na zelenou. To je chvilenka. Já si tu kávičku přisladím sacharinem. Ostatní, kdo mohou, přisladí si cukrem. A jiní ostatní sladit nebudou vůbec. Samozřejmě solit nebude nikdo. Tak. A jedem. Tady na tom kávovaru mám ráda to, že to napění, našlehá a napění. Tak. Naše jablkové lívonečky s kávičkou. Ještě jednou, pěkně zblízka, lívonečky a napěněná kávička. Dobrou chuť!